Dobrý den všem. Vítám vás u první lekce distančního vzdělávání, které pro vás připravuje Základní umělecká škola Mšema. Dneska se budeme věnovat rozespívání. Tento úkon je pro zpěváka mimořádně důležitý. Víme, že když chce sportovec podat svůj maximální výkon, musí se důkladně rozcvičit. Všechno svalstvo, šlachy, celé tělo uvést do provozní výkonné teploty. Totéž musí udělat zpěvák. A nejsou to pouze hlasivky. Jedná se o dýchání do spodní bránice, o celý hrtan, mluvidla, rezonátory. To vše je zapotřebí důkladně procvičit a uvést do stavu, ve kterém pak můžeme po svém organismu žádat velký nebo ten největší výkon. Neuvážený výkřik může hlasivky poškodit, někdy i natrval. Nejdůležitější součástí zpěvu, v podstatě základem, na němž stavíme vše ostatní, je správné dýchání do spodní bránice. Pokud se toto dýchání nenaučíme, nemůžeme zpívat. Sedneme ruce na spodní bránici a lehce zatlačíme proti bránici. Naopak, po nádechu natlakujeme vzduch do spodní bránice a zatlačíme proti rukám. Pocit musí být stejný, jako když tlačíme na pneumatiku automobilu. Dýchání musíme procvičovat, stejně jako procvičujeme všechny tři ostatní prvky správného zpěvu. Rozespívání zahájíme brumendem. Postavíme se, váhu přeneseme lehce na špičky, které máme rozkročené asi na 10 cm. Po mohutném nádechu natlačíme vzduch do bránice. Rukama kontrolujeme, jak moc jsme tento úkon splnili. Uvolníme ramena, uvolníme mimiku a se zavřenými ústy zpíváme. Nesmí být na nás patrná žádná změna, žádný tlak, žádná křečovitost. Natlakujeme vzduch do bránice a svrchu nasadíme tón. Svrchu. Když vytočíme ruládu, zůstaneme na tónu na 6 dob. Na 7. dobu se nadechneme. Dech. Dech. Dech.
přejdeme k procvičení mluvidel, ústa, jazyk, ústní dutina. Cvíkem. Máme mimo, máme mimo, má. Každý vokál, kterých máme pět, A, E, I, O, U, důkladně vytvoříme. Neošidíme ani jeden z nich. Dech. Máme mimo, máme mimo, má. Skončili jsme na tónu E2. Dalším cvikem si rozespíváme vokál O a vokál A. Musíme vědět, že A se tvoří nejhůře. Vokál A vzniká až na koření jazyka a má tendenci padat do krku. My mu pomůžeme skrze O v tomto cviku. Jo, že skrze O dostaneme ven i to hůře zpívatelné A. Jo a já.
vystačíme s pohybem do dvojčárkovaného E. Až v průběhu dalších cviků se dostaneme výše. Přejdeme na cvik Mi. I je nejlépe znějícím vokálem. Vzniká na špičce jazyka mezi zuby. Zaspíváme si cvik. Přechodem z kvinty na sextu zatlačíme více na bránici a hlasem, až se budeme snažit dostat na sextu, zatlačíme bránici prudce proti dlaní. Mí. Dech. Jsme se posunuli už do polohy, ve které si můžeme dovolit zpívat výše. Použijeme k tomu cvik Jo, znovu pouze na kvint akord a pokusíme se vyspívat až do oktávy, do dvoučárkovaného A. Kdo bude cestou cítit, že je na hranici svých možností, přestane. Nesmí se mu zlomit hlásek ve vysoké poloze. A neustále kontrolujeme tlak v bránici. Čím jdeme výše, tím je ten tlak větší. Jo. Thank you.
Od toho momentu už budeme zpívat ve dvou oktávách. Od malého A do A dvoučárkovaného. Přesuneme se ke zpěvu v oktávách. Použijeme na to kvít akord do oktávy. Stále zůstáváme u vokálu O. Můžeme ho změnit i na A. Podstatou tohoto cviku je vnímat nasazení tónu stále z vrchu. Jo. A tuto oktávu musíme vnímat jako tón, který nasadíme z vrchu. Jo. Nesmíme dotahovat tu oktávu od kvinty. Jo. To je špatný postup. Všechny tóny musíme nasazovat z vrchu. Pojďte, prosím. Dech. Jo. Že jsi na hraně svých hlasových schopností a možností, tak přestaň zpívat, počkej, až ten cvik vyjede do své oktávy a cestou nazpět se znovu připojí. Nesmíš dopustit, aby se ti hlásek zlomil. Je to nebezpečné a pouze na hodině si můžeme dovolit svůj rozsah opatrně rozšířovat a posunovat směrem nahoru. V domácích podmínkách musíš tuto skutečnost svojí zodpovědností uhlídat. Zaspíváme si písničku Vyletěla holubička ze skály v celém rozsahu. Nezapomeň, že na nejvyšším tónu na oktávě máš vokál E. Na ten vokál uvolníš bradu a necháš ji volně spadnout. Ostatně při celém procesu, kdy zpíváme, musíme zpívat s uvolněnými rameny a s uvolněnou bradou. Žádná křečovitost, žádný tlak. Všechny orgány, které používáme, jsou uvolněné. Pouze bránice je natlakovaná a funguje asi jako pneumatika od automobilu, když nechtem zmáčkneme ventilek. Jde nám tenký,
ale prudký proužek vzduchu a na tento proužek vzduchu posadíme svůj hlas. Bránice funguje v podstatě jako tlak vody, na který posadíme pingpongový míček. Čím větší je ten tlak, tím větší zátěž unese. Pokud vodu uzavřeme, míček spadne. Pokud vypustíme bránici, pokud ji vynecháme z procesu, hlas nám padá, ztrácí barvu, rozsah a likvoty. Ztrácí všechno to krásné, co nám lidský hlas poskytuje. Vyletěla holubička ze skály. Dech. Malý dech. Velký dech a výdrž.
rozsah. Nechoť víš, než kam se ti zpívá příjemně s uvolněným krkem, s uvolněnou bradou. Jakýkoliv tlak jež problíví, vynech a počkej si na další cvik. Ostatně téměř všechny cviky, které jsme dneska prováděli, můžeme zpívat i na ostatní vokály, pokud jsme už v pokročilejší fázi pěveckého vývoje. Na závěr našeho rozespívání si zaspíváme několik českých národních písní. Na hodinách zpíváme většinou O Řebíčku Zahradnický, Sivá holubičko a nebo U panského dvora. Těmito třemi písněmi dnešní lekci zakončíme. Zaspíváme si písničku Sivá holubičko, kde slítala, že to svoje popelavé peří zrousala. Thank you.
další písní českou národní, neboť máme vždy na paměti slova Leoše Janáčka: kdo vyrůstá z lidové písně, roste do celého člověka. Tedy další národní písní nebo lidovou, kterou používáme na rozespívání, je Což se mě má, milá, hezká zdáš. Pojďme si ji zaspívat. Dech. Budeš-li tak hezká, zakončíme písní U panského dvora Náš Vitoušek orá, strakaté volečky má. Končíme dnešní rozespívání, já vám děkuji, přeji vám setkání v lepších časech.
Naschledanou.